Bohužel výkon, který jsme podali, nestačil ani na body. Věřili jsme, že bychom mohli potrápit stejně jako Dobrovice, který vlastně 4-3 u nás vyhráli a pro poslední chvíli se báli o výsledek. Tento výsledek tady je vlastně takový zavádějící, protože domácí si udělali plno šancí, my jsme jich pár taky měli. Bohužel jsme nedokázali využít a nedokázali jsme zkomplikovat život domácím. Domácí zaslouženě vyhráli, protože ta kvalita byla jasně na jejich straně. Bylo to vidět po celou dobu 90 minut. My můžeme být spokojeni a od toho výkonu se můžeme odrazit v dalším utkání a v příštím utkání s Dvůr Králové máme doma. Možná bychom eventuálně mohli bodovat, když podáme takovýhle výkon na hranici svých možností. Domácím gratuluju a věřím, že v český fotbalový lize neudělali ostudu. Tak jsme sehráli poměrně náročné utkání. Před zápasem asi každý nás posouval na jasného favorita zápasu, ale i poslední celek tabulky ukázal, že se tady prezentoval u nás a ukázal, že na tom není asi tak špatně a podal tady poměrně sympatický výkon a dlouho s námi držel bezbrankovou remízu. My jsme neproměňovali šance a v některých situacích je podržel velmi dobrým výkonem brankář a prosadili jsme se až ve druhé polovině zápasu a nakonec jsme ještě mohli to vítězství navýšit na větší rozdíl, ale ty šance jsme neproměnili a myslím si, že po zápase v Trutnově jsme potřebovali hlavně se dostat psychicky nahoru a to si myslím, že se nám potom ke konci zápasu, když jsme ten zápas dovedli do vítězního konce, podařilo a teď se musíme soustředit na další zápas, který nás čeká. Tak věděli jsme, že nás čeká těžký zápas. Soupeř přijel bránit si myslím spíš a hrát na breaky, což se nakonec i potvrdilo. My jsme museli trpělivou hrou překonávat obranu hostí. Vytvořili jsme si několik šancí, které jsme vlastně ani pak neproměnili. No, po poločase jsme řekli, že šance jsou, že to tam nakonec spadne. Takže vždycky se nám na pilu pak daří a na pilu vždycky všechny ukopem. Trpělivou hrou nám přišly góly a myslím si, že to byl nakonec zajímavý zápas pro diváky a důležitý 3 body jsou zase doma. Zase jsme na 5 bodů od Dobrovice a čeká nás příští týden vysoký Mýto a musíme tyhle 3 body potvrdit.